Captain Morgan. Čuráku se natáčí. To má zase Kurvený, líný, americký prasata. prasata! Ne, čuňata. Bitches! Zaujďte podporu, nepřítel. Co děláš, kurva, máš držet formaci. Lež mi prdel. Rozumím. Ej, Tomáš jde pro bouchačku, ne? Tome, ty si jdeš koupit tu Nejdu až řekni to na kameru. se zastřelí a půjdeme zpátky, tak já budu to. Já to nevím. Na Z9 mrdat. Já jsem válčný reporter, já nemám žádný slovo. Nový pokračování Arma 4. Oh Jesus. Chcete něco zkázat rodině? Za koho bojujete? Proč tu jste? Já nevím vůbec nic. Tahle válka je úplně mi cizí. Tamhle, můj kámoš, ten možná za chvilku zhebne. Já ho přiblížím, než hebne. Nejde zapotřebí. A dva jdou ještě se mnou od nás. Pojďte! Kurva! A jsou modrý, co tam dělají, kurva? Jsou asi tuhý. Indy. Tady ty stateční muži riskujou pro mě život, i když nevím vůbec proč. Proč pro tebe? Nevím, já jsem kameraman, vy mě chráníte. Dostal se to. Proč? Řekni to výmávně. Kde bydlí? Piš si. Pravčínsko a pěs. Nemám tušku. Pane Bože! Kde je kontakt? Tamhle je vlajka, jdi k ní, žumpe. Kdyby tě střelili, neboj, budem to mít natočený, běž! Je to rozkaz. Tamhle jdi, tam vlajka, jsou tam ostatní. Umřít se nech. Utíkej, kurva! Snad jsem tě něco naučil, ne? Jedno, zaberte pozice. Zaberte pozice. Tahle válka mění lidi, sakra! Jak u tebe? Odesláno! Bude tu letectvo každou chvilku, poslal jsem jim SMS-ko! Ladnej pohyb baletky, to jsme cvičili. Fuck this shit, man!